Asi všichni znáte, jmenuji se Antonín Zvěřina a přišel jsem vám tady představit vlastně svoji druhou knížku. Jmenuje se Velkolepý piknik. Všechny příhody v této knize jsou smýšlené a nikdy se nestaly. Každá podobnost je čistě náhodná. Tato kniha není určená škarohlídům, lidem, kteří nemají smysl pro humor a pro nadsázku. A asi tak před 10 letama jsem napsal asi 10 kapitol a zase jsem to přerušil a vrátil jsem se k tomu vlastně až loni na jaře. Já si myslím, že to je asi tak kolem 100 až 120 postav, které jsem vám zakomponoval. Miluš se jim směje, říká, vy jste měký, kluci zatím hrají karty, v postelích se kouří jenom tvrdé Sparty. Jirka, který největší, dělal rozum, rychle vyprá prachy a utíká pro dům, nebo v noci pohled do vody, až se vrátí všichni z hospody. A třetí litr vína učinil nás silné, vedli jsme takové řeči, no zkrátka neomylné. A když jsme v poledne vyšli oba ven, slunce nás praštilo svojím paprskem.